Tak Jirko, dnes těsná prohra ještě v prodloužení, co chybělo? No tak je to škoda samozřejmě, když dostaneme minutu před koncem góla, tak o toto zklamání asi větší, ale dneska tomu prostě z naší strany něco chybělo a bohužel z toho zápasu máme jenom jeden bod. Čím to Havířov v tom konci zvlád o ten krůček líp? Tak oni celý zápas byli nepříjemný, dobře bruslili, byli dobrý v osobních soubojích a za to, jak dřeli, tak asi z toho vyrovnání zasloužili. Bylo to hodně důrazný utkání, bylo to znát třeba v závěru, v tom prodloužení? Tak bylo to důraznější, bylo tam i spousta faulů a bohužel, že my jsme tam nějaký přesilovky neproměnili, zase na druhou stranu hodně těch oslabení jsme ubránili. Ty jsi dal gól, nebylo to moc čitelný, tak zkus to trochu popsat. Tam tenký střel někde od čárek a mě to trefilo někde do ramene a odrazilo se tam přede mě a já už jsem to tam víceméně jenom doklep do brány. Diváci vás hnali až do konce, chtěl bys jim poděkovat. Určitě, tak diváci byli fantastický a určitě to vnímáme, že nám takhle fanděj i trošičku, když se nám nedaří, tak že nám fanděj, takže za to jim patří velký dík.